Tak dáme Magor, no. Dobře. Poslední, ale už. No, však určitě. Pak dám si nůžky. No. Můžu Wolfa zase někde zavaldovat? Jo, negátor. Tak myslím, že mě nikde jako. Já nic nejprve. Tady je, tady máš mapu dost míst, tady je ten do... Říkám, to jsou bažený. What the fuck, you will be at the end of the wave. What the fuck. Jo, my jsme se spolnili, moc personál. Čekal jsem ještě nebyl ready. Já jsem se řekl později, aha, epic fail. Jak jenom odpadnul. Mě se dá dobře snajprovat. Jo no, že, to, že ten plamen tak jako střílá na dálku, to je docela dobré. Děkuji. Jo, v DMK. Jednu díky. Thanks. To je long nebo jo, to je long, že? To tady stejně nepřežijem, ty vogo. Taká bažina. Negatory station, letadlová loď. Myslíte si, že rámky pomůžou ty vogo, když teďka pořízou nové? Co? Rámky, další dvě, gigovky. Ne. A co, kolik máš? No, teď mám dvě. Ah, boha. Možná tam to trochu pomůže. Ne. No proč ne? Protože ty ramky nebrzdí teďka. No loading třeba trvá díl, ne? Čiž na to to pomáhá, na loadingy, ne? No, to jo. Sniku, nebuď fakt up. Já hojám Tadera. Vesta. Vesta. Já žiju Arnaut Raider, já jsem teďka medic, aha, fail. Rekustrejíš? No 250, to si toho koupím hodně, že za to. Papi. Koupíš si za to medika? 7A3. To je Amerika. Hlavně, že MP7 stojí 3 tálci, jako to je nevím. Cože, mě stojí ty voku kolik? 5 korun? 5 korun. Bullshit. Cel value je 222. Chce někdo lever rifle? Taky mám lever, teďka jsem si ho pořizoval. Teďka jsem ji prodal. What the fuck, to jsi jako našel předtím? Teďka se to zvalilo tady za stolem. Aha. Ale vím, že jsi koupil. Dobrý, no. Good work. We are gonna die. Good shit. Good bullshit, you saw it. Nejlepší je, jak FPS Rush postřelil kameramana, nebo co se dostal. Šrapnel, ne, tam výbouch. No, něco odpalovalo, protože to je banda retardu. Je, ale mají sasy, které se nemůžu používat. Ale hraje MVčko, to znamená, že to je cool chlápek. Si děláš prdel, fakt. Když tam má video z MVčka. A na to můžeš vidět, jak jeho přízvuk je fake, jak nic život. Protože tam mluví normálně, těch MVčko díry. A tomu Strikeford nechtěl věřit, že FPS Russia není Rusák. To máš jak prostě Rudy z Ostravy, který je z Prahy, no tak jako... Tomu Strikeford nemohli z nějakého důvodu uvěřit. Tak co, no tak každý věří některým věcem, no. Třeba na Ježíška. Ty nevěří na Ježíška, to mi neblázne. To si děláš pro. A on jako není? A kdo by ti jako nosil dárky, prosím tě, něco, co? No a letaj si Rabl s velkým svíticím nosem. Din din don. Musíš s malým svíticím nosem. Glowing effect, little ding din don. Ding ding dong ding ding dong, kdo pak vám dal hlas, no to teda nevím. Ten level action rifle vůbec není špatný. Ty vole, haska, jsem mu dal headshot, mám good. Pokud jim je headshot. Negatory station. Sreku stav mě do headshotu. What? Sreku global offensive. Jo, Wolfe, Ghost Recon. Neblbni, prosím tě. Takže bych si zahrál od tebe jednou, jako ho. Cože? Jestli bys mě nemal, to nebyl použít account.
Aha, myslím, že teď jako zahrát, tak mohl bych, no. Ale playtime, Michael, ty mě rozkuduješ playtime. Aha, dobře, nevermind, fuck me. Že já jsem vůbec něco chtěl, jako. Hlavně, že strike tě pouští na někam, ty furt. Až to dělá pak, ne. Striko, ale víš, že ta hra je sračka. Já to chci spoň zkusit. Víš, že to je sračka, jenom abys o toho moc nečekal. Však hráli, už jsme to hráli, ty bylo přes YouTube, první dvě mise. No, od Battlefieldu jsem taky nečekal nic. A jo, ale tady ta hra je sračka. How you can know this? Protože jsem jí hrál, Strajku. Já ještě ne, takže proto to není potvrzené, jako. No dobře, a ty si myslíš, že Clear Sky je dobrý, tak to je fakt. No. To je fakt, že pak s tebou je nějaký problém někde. Někde se v dětství stal problém a... That's bullshit. A Strajk nemá jakoukoliv chuť na videohry. Ty si myslíš, že Mafia 2 je dobrá? No, to si vsaď. One of the best games ever played. Zastřelil bych se, kdybych jim měl rád pokud jim žil. Nebýt fakt up je to dobrá hra, můžeš tam... Ne, není! Můžeš hrát hot dogy a můžeš se healovat, nebýt fakt up, nehádat se. Je to dobrá hra. Sliku GTA 5. To je? To se ještě bude. Ježiši Krist. Ne, nehrám. Ale. GTAčko nemám rád. Vice City bylo dobré, ale na zbytek 7. Ne, fakt jich San Andreas. Ne, já jsem nehrál Vice San Andreas. Tak to si přišel nejlepší díl GTAčka. Já GTAčka nehrál. Nejlepší bylo Vice, prosím tě. Ne, nejlepší byl San Andreas, fucky. Tady někdo říká, že bylo v případě nejlepší. Fuck me, bitch. Ne, nevidím, že nabíjíš, ty jsi úplně slepý, člověče. Díky, Wolfe, za tebe. A, ah, don't shoot, zase má píče tolik kilů, to je fuděli, fakt já to nechápu, co děláme. Asi mu to vdí v okolí, člověče. Dobře, že jsi medic, no, to je pak píště. Nice. I'm useful. As much as I can. Ne, nevidím, že nabíjíš. Can you see I'm popping? No. Naštěstí. Don't you bleed on me, bitch. Good shot. Yes, I like this weapon. Já se tady vstrekku vyžeru pár tenů. For sure! Do it! Vurdur. No to bylo nenávidím tady za tu hlášku. Co? Teďka jsi segrá mě, u Hurdur, říkám, what fuck me, jako. A, tak to je špatné, my friend, to jsme zkazili další lidi. Tady má někdo agresivní bail na mě, člověk, to je hrozné. Agresivní kop? No taky. Já chci zase volfat těsně před koncem hry někam zavoldovat. Ach jo, zlatý. Někdo mě vyžral chvíli. Máš za sebou kupy sly. Jep. Ne, nevidím, že nabíjíš. I like the big ones, bro. Negatory no. Skvěl. I like they've the big completed. Heads, don't you? Don't you? Wolfe. Co pak? I like the big heads, don't you? Ale radši ty Vogue multiple heads, ty jsou nejlepší. Pro Wolfa prostě jenom hity, jako. A nic jinýho, nikdy. Ne. Wolf je prostě guy heads only, jako. Negatory, to je lež největší. I'm sure with this, jako, don't you fuck with me, boy. Oh, shut the fuck up, bro. This je úplně největší lež, co jsem kdy slyšel, já hity. Nemáte nikdo dost? Jo, 200, proč? Nula. Zero, fuck me. Here you go. Pojďte ven, ať se tam můžeme spítnout. A můžeme fapovat spolu. Negatory station, got fucking damage. Já se tady snažím lehce pořídit zbraně, tak já se na tohle kolo svičnu na medika a pak se zpátky svičnu na komentu. Hora jde. Komando, bumperk. Kolik máš kar, když nemáš komanda? 20. To je retardovaný. Co 20? Mám budu.
A když máš komando, tak máš jako větší zásobník, jo? 25. Musíš děláš prd... Au, ty jsi si to mohl mám prd... 50. Když medic má do MP5 potom nějakých 60 nebo kolik. Maybe. Snape maybe. A nedávám mu to víc do té nový, co? Tam je 30. Jo, to nevím. Já až to novost ani neviděl. Pokud ty nevíš? Já fakt nevím, já jsem dělal jenom jednu kůru a pak... To je strike jako má se taky zbraň. Ono to má normálně display a okozit ti to není náboje. No to je dobrý. To je ten nový Medigun, že? Ukazuje ti tohle náboje, to mě připomíná tu z Duma 3. Mě z toho, spíš má z efektu něco také stylového. Ale ne, já jsem teď chodil v Duma 3, protože to taky střelo normální náboje a ukazoval, jaký je to na display. To je pravda, ale jsi si vlastně třetí osoby tak to stejně neukazovala, měl jsi to na tom červené. No, dohrál doma z třetí osoby. Už zombíky, u zombíku to tam bylo, když viděl na zombíkách, jak tam šli kolem, tak to měli taky jenom červené ty SMGčka. Detailně. A Doom 3 byl dobrá hra. Jo, nejlepší je ta Remastered Edition, to co teďka bude. Ta co vypadá úplně stejně jako PCčko. Počkej, to je co, jo počkej, jako jednička na tu trojky, nebo jak to je? Ne, to je trojka v lepší grafice. Aha. Akorát, že ta lepší grafika je akorát, tak na konzolový verzi. Jo, a ještě tam jsou nový mapy, tým mode developer. Oči jako multiplayer nebo kampaň? Ne, kampaň. Level, kampaň. A teď, jako do kampaně něco přímo nebo jako jo? Tam? Prdele, že bych šel zpátky do Duma. A bude to free nebo jako? Ne, posral, ne, jako. To je tu do prdele. Ale potvrdil i Duma 4. To si děláš prdele. Takže to dopadne jako Fear 3. No, ale teďka, jasně, viděli jsme to, ale teďka bylo oficiální prohlášení. Sleduje, jak to dopadne jako Fear 3, jestli někdo z vás hrál Fear 3. Nehrál jsem člověk, já jsem jenom hrál jedničko, vypl jsem to, to se nelíbilo, to bylo moc nebezpečné. No tak se zraj 3, tam se nebudeš bát vůbec, protože to není horor. Ne, to je normální. Ne, tam není ani jedna scary scéna. Jo počkej, to jsem viděl, to nebylo vůbec, to bylo také střílečky. No to je jenom střílečka, no. Jak tam bylo, tam s tím problém a to ne, to jsem viděl. No to nebylo scary. Wow, tady ta nová sračka pro medika, když nemáš perk, má jenom 15. Když máš perk, má 30. No 30, ano. Tak já jsem furt medik, že jo, takže já nevím. Ty jsi rád useful, co? Hm. To spíš useless. Ale já jsem useful. To je čumě se být mý, bo. To je čumě fakt být mý. I can't have a gun, no to je super. I can't have shit. Dobře, no, když to říkáš. Co říkal? Že new gun is shit, no, tak dobře. Ty máš nový weapon, Tome, ne? Pojď se mi nakokuj tu zbraň, prosím tě, ukáž, jestli to je kupuje. Nekokuje, to je normální maset. Nekokuje, prostě nekokuje. To je dobře jedna z těch moderních sraček. Ale jakože ve třetí osobu kokuje právě, že ale nenatahuje to tak, že by to fakt udělal ten bull, jak se tomu říká, blowback. U revolveru, já chci blowback u revolveru, čověče. Tak to že? Jo, dám si. To je Roman Heads! Pokud je krafte pro... Měli bychom ten item, když je to mrtvo, jo. Potřebuji item je na kovu. Ještě dvě, ještě 19, ne, ještě 18 jich potřebuji. Proč mě se všimu, nebo když se budeš mít? Určitě. Když drop nedám ti. Za výhodnou cenu 20 tisíc je to zdarma. Pro. Když jsem mám nějaký trader, bylo to ještě, tak tě to nedám. Nemáš už nic asi, myslím. Ale co, ok, já jsem. Ale bral, vole, už nic nemáš. Tak já discardnu ten zbytek. Ne, dončuju, Luris. Já tě aspoň trošku otrolím loufa. Negatory, to kdyby bylo někdy ten loufa, když jste byl, tak já si ho vezmu. No, oni mě nenapadli. Ale když si kategoračí discardneš, jo, jak to? Ten jediný, ne. To je špatná sestra, myslím. Víš co, už mu dá ten Soldier Stash, jako, no tak. No, to není tak důležitý, jak to plánuje. God damn it. Mně si byl ten borec, co jsi mě přidal. Nic neprodávám, tak si teda vyhle říkám, tak to je dobrý jako. Jo no a vždycky když s někým tradeu, tak ještě než se ho smažu, tak řeknu have a good day a strike secure box. Děkuji. A strike trade, že? Ne, to jsou go za kři. Na stromě. Teďka budu už kvůli dávíte bacha tady na těch stromy, co tady svádne, nikdy to kouče. Teďka začal se spak dívat na strom, já ti fakt zapomínám. Ale co víš, na ní bude koksakr. Dává tolik smyslu na koksakr, on jde 3 jak.
Ale jo, you can't kill me, I'm Hurdur. I'm Hurdur, good work. Tato zbraně tak špatná. Která? Dobra, mám se taky. Vždyť jsi říkal, jak je skvělá. Je dobrá, rozhodně je to lepší, že to je sedmička, to je jako... To jo. A MP5, co? To je troška. Nelíbí se mi, ale že Medico vydávají se nejší zbraně, Medica by měli tady ostatní hráči problém. No jo, mohli by. Ale... na to, že my jsme nikdy Rabla nekrém. Ale nesmím být zase ten medic úplně useless, jako to zvůznej. Mně se líbí, že dávají delfeské postavy, ale dávají jako, že když máš free zbraně jako tebe, jestli to je od nich pěkné, fakt jako. Jo, to uznám, že jako, že postavy není potřeba, ale jako aspoň, že ty zbraně dávají free, to mě asi mrdlo. Mapy a zbraně všechno for free, což je od nich hodně. Hlavně, že to ještě podporou. A koukni se, jak se zlepšila kvalita těch modelů, koukni se na bullpup a koukni se na tu novou medickou stračku. To je jo, to je pravda. Já mám bullpup, člověče. Bullshit. Já bych měl mít golden, protože jsem přece premium user. Protože jsem to koupil pre-order už. Už je máš, jo? Co ne, jako co blbý. Já jsem gold nekupoval. Já jsem myslel pre-order jako ty, jak jsme to kupovali to, než to vyšlo, ta hra, to zase jsem myslel. A ne, prosím tě, gold, jsi blbý. Budu kupovat hlupo druhé zde, ale teďka všechny, které jsem pořizoval, zvlášť, abych ty vůbec tady měl jednu pičovskou postavu s beretem, no, úžasný. Never mind, fuck me. My friend, what the fuck was that? Já jsem mu to odpálil. Počkej, to zodpaloval, ty to máš dost track právě, jako odpál tobě. Ne, on to vyledoval, tak jsem na to hodil dvakrát. Ach, boha, my friend, vidíš, jak je to už? Tak. Kdyby jsi předtím hodil dvakrát, ty podnuj, tak si se umčíš, ale odvedu ještě dneře. To je kompromis. You have been compromised. Máme tady skráka. Nein. Wolfy, proč máš tady ten hnus? Navíc nemám tome, pardon. Wolfy, proč máš tam ten hnus? Měl jsi celou 900. Já mám 7, no. Aha, to jo. Tak já jsem použil celé kolo předtím jenom revolver, no tak. Revolver? Ano, revolver. Revolver. To je revolver pro leváky. Proč ten Battlefab tak kope? Tady je trošku na násobě, no bole, tam doufám, že aspoň jeden z vás nabíjel právě. Já, teďka nabíjel. Podíval se na animaci nabíjení ufala, jako, fuck me. Good shot. A to je vždycky prostě Z-time a vždycky strike nabíjí, jako. Tak se mě to líbí, tak se může dobře trollingovat. To je právě troll. Troll. Danke. Ani se jednou jsem se netrefil. Ale it's ok, it's alright. To jsi tady kubo řešil, no. Dostalo ti v té zbraně 30 tome, nebo ne? Ne, je to 15. Ti jako snížilo fakt, když jsi... No to ti snížilo okamžitě, no. Myslím, že ještě jeden zásobník ti to nechal, ale když nabiješ další, tak... Víš co, ty se přepneš na komando, ale máš furt 30. A když třeba vystřelíš 3, tak to nemůžeš nabít. Můžeš nabít, až se dostaneš po těch 15. To je dobrý, to je realistické hodně, že? Máš jeden zásobník z 30 ještě, no. Já jsem ty pokud získal na zásobky teďka jednoho klota základního, dobrý, no. Tak to nepoužij tu sračku, no to. Potřebuji koupit novou pak tu zbraň. Ten jsou nejryb creator na tom otevřeném prostravzi, to je nejlepší. Vidíš, jak tu jdou a akorát je pixel. Jak jsou teďka zamknutý v tunelu tady, jo, sám. Protože my ti kryjeme záda, ale nevrmá. Tak, děkuji. Thank you, then. Z jakého důvodu, když máš dost nábojů, tak ti to na tom displeji svítí zeleně. Don't know. Asi máš dost nábojů ještě člověče. Proč to není oranžový, když hnedka na pátý může červená? I'm not sure. To bych si to po nich moc myslím, Tome. Tak si myslím. Chceš teda Wolfe nějaký prachy nebo ne? Mám 675 koupů, se to velké koupy. Takže chceš prachy nebo ne? Yes, my friend. If you can, tak jo. Tak, samozřejmě. Nejbrž jsme velcí friendi, už dostaneš prachy ode mě. Děkuji, až já zatím už potom jich potřeboval prachy. No to se vsadě, jako, že chci nůž a chci vlajku svou, jako italsku. No však samozřejmě, jako ještě tričku a vlajku další ode mě. No všecko ti proplatím, pokud ne, si ne, prachy. Ne, jako. To nebudeš, my friendi, prachy, na to proč je to je gift. Protože jako Hurdur, we are very big national socialist. Desíce si. Lovely big cocks. Ano, tak. Já si můžu koupit ten čtyřku. Já si koupím akáčku, to je better. Za ty Tomíku, pachy. Tomíku. Kurva! To je hajzel. To je hajzel. What happened? No, už jsem ti vyžral asi 700. To je sraž, to ty.
Kolik máš? 12, já jsem skoupil AKčku. Tady když mě to vyžral, tak tady máš ještě navíc, jako si vezmu. To je hajzl. Dával to mě aspoň. Já jsem to házal do tebe a... To je debil. A spadlo to k tomu Míkovi. Celkově jste mi dali 1200 teďka. It's good. I'll kill you one day. One day things will change, we'll be dead, ah fuck this. But not this day. Trollololo money. It's raining money. Trollololo money, trollololo money. Mně se desně teďka, když jsem hrával typu, ještě to COD5 do kolečka 40krát musel, abych dostal good nebo bad ending, tak jsem nedostal nikdy žádný ending, ale dostal jsem regulární. To je big fail. Hordur! Hordur! No a mě spíš jako těší tady, že to ještě nespadlo, to písičko, to pak teďka funguje pěkně, takže dokonce tak už je... Teď ti se rozhodu, ať máš všechny jasnou náhradu. No děkuji, to v tom leftovi, hrajem Suicide with perfectní kampaň, oni by pokud ti dají o té kýka, mě to dalo na půl hodiny, no tak se z té mapy viděl pak hodně jako. Pitomci. That's true. Flash. Ah, fuck. Pomaličku do něho kropte, hlavně ho nevyplašte. Půjde auto z Kary, ne? Good on dead? He's dead? Nepovídej. I don't say. You don't fuck. Vypadněte od toho, jste overrun, vypadněte. Volby overrun, já jsem v pohodě. To je fuck you. Hello, is a P.A. Hrašme again. Hordur. And today we are testing AK-47. Ale jsou Russian. Remember, no Russian. On je Russian jako moje hlas. Ty bobo, tak Russian moc, že většině nebyl k němu. Máš tam zkrátka. Remember, no Asian. Kill him. My tady v té fakt řadě, jak ty lata, ty bobo, to je dobrý, no. Kostupne si do řady, budeme tady všichni kosti, to bude dobré. Bude stát do řady, budeme si střílet nepřátelé v řadě, to bude sranda. Jdej zkrátka. Fuck. Rejpl, ona zračí vchází ještě baránkem, to je idiot, tak... No, reloading in the Z type. To je nejlepší reloading, ne? Best, úplně, best the in the world, jako. Musím trošku zase začít, krásky, když jsem pozor. Oh, fuck you. OK. To je bullshit. I'm running out of fucking... Za tebou je sirena, vole, zabij to. Netrefil jsem, you idiot, help. Což? My friend, kurva, survive this, idiot. Hordur! Tome, přežij. Za tebou sirena, nebo kokonu, nebo co to je za pičovin. Kokon. Stand still, or I'm gonna fucking kill you. Good work. Target. Good shot. Tome, not today. Not shut the fuck up and get to me, picture, I'm gonna heal you. Tady, take this. Ano, pěkně starý scream, my friend, buď velký cover. Potřebuje někdo peníze? Megatory stage. Jo, já chci prachy, samozřejmě, nemám vestu. A já ho díky zabiju, nemá vestu. Já ho zabiju, fakt. Tady, take this fucking bullshit and I will kill you. Děkuji. You can problem. Kill me now, please. Ah, it's you can kill me now. You can't kill me, hurt. Ah, jo, don't stop me now, že naše oblíbené. Don't fuck me now. Ano, later, řekl medic, odpálil se. Tak prodám AKčka, koupím si. Love those for that, you piece of shit, děkuji. For that piece of shit, ano. Ah, jo, fuck it. Já si koupím A4, aby byl stres. Big gun. You have big gun, boom, you're dead. To taky mám tohle gun. Right. Za vaše peníze. To mě těší. Ven, pojďme ven zrovna. Ver politics, jako. Ať nás tady neofakují tu na face. No, beer fuck, teďka někdo zavelduje, že je nenápadně. Fuck you, ty bys nechtěl zaveldovat. Oh, instant locking boys. No, instant locking boys, řekl Rabla chytit. Good stuff, I do not think so. Instapoping. Kdyby se ti takhle říkal, to znákaná se rozpadlo v ruce, jako byl rezar. A to je hlavní. Ohlašte se, Sajze. Fuck. Nejsme dead. On žije nebo je mrtvé? On je dead. Down. Odkud on zmizel, čověče, fuck this. Ten launcher ho ripoval. To je dobře. Motoripu se. Taká to listy, že scope is not clear, over. Skrake. Skrake, no. A jak mám jako říkat, skrake, si plán, že nebudu z English, jako.
English motherfucker, do you speak it? Do you pop it? Negatory station. We are surviving shit. Fuck, yeah, fuck, fuck. Fox, umíráš. No ne, vole, asi, když mě blokuješ, tak asi udělám hovno velké na cestě tady. Aha. Get the fuck out of here, no. Na Já ho zabiju. Stop blocking me. Nope. Bullshit. You're dead man, you know. Ano, weld me, jako, do it. A, amo. Weld my cop. Mám 99 healthu, musíš se healovat teď kvůli tomu, mám tě zabít. Okay. Jak bych řekl, jak se jmenuje ten blbý, my friend, mám ho zabít, kdo to říká? Tam vlastně děkuji, ale já jsem říkal, kdo to říká, mám ho zabít. Jak se jmenoval, či nevíš? Nabíl teďka někdo aspoň. Negatory. Nikdo se tam neměli, co? Steve, tak se jmenoval. Beef, jo? Steve, ty beef, vole. Jo, aha. Ten, co potřeboval ten olej vyzkoušet. Jo, v Mafii 2. No ano, mají mají. To je dobrá dobře, hra. Je. Máš ta MP40, to je úplně perfektné. Děkuji, Wolfe, I love you. Ne, jak už jsem dneska říkal, můžete mít vlastní názory, když se mýlíte. To jsou rád, aspoň že mám vlastní názor povolený tady v tom demokratickém skurveném státě. My si nebudeme muzat naše občany, když se mýlí, ne? Musíme jim nechat nějakou iluzi, že si myslí, že ano. Jejich názor je ten správný názor. To vy jistě, my si nemyslíte. Moje frčeta, kdo bude na filmu reklam. Jste si MV3 ty vogo, dostanete k tomu možná tu hru zdarma. Možná. Ale možná. Spíš ne. Je, můžeš si koupit random crate, když si koupíš hru, tak dostaneš šanci, si už je ještě nedostaneš vlastně. Můžu, máš málo kidu. Málo kidu, ano kidu, dobře děkuji, mám málo kidu, tak teďka šnu kidat tady na vás hnutí hovada. Můžu, máš málo kidu. Já ho zabiju. Tady je ty vogo lahar zdarma. Ono se mnou rozpadne, když do ní střílem, nic se nehne. To je tak špatná hra. To už jako MVčko. Jo, no to je pravda. Vave completed. Vave. Potřebuje někdo peníze? What? Potřebuje někdo peníze? Já nevím, asi ještě budu kupovat zbraně, takže not no. Ježiš, exit menu, já nechci, chci do prdele tady, good thing. Ježiš, no. Ale fuck this. Já si nic nepotřebuju, takže mě to je tak jedno. Nikdy potřebuju, volal jsem. Neměl jsem žádný om. You lied to me, you son. Tady je rifle, jestli někdo. Give me some fucking money, I need to buy fucking ammo, quickly. Mám jenom 17. Andulko, pojď sem! Kurdur! Dej mě munici, no tak, kurva, my friend nekvičuje, dej mě munici, zbraň, kurva, hety, teda, brachy, díky. Thanks. Thank you, what the fuck? Co? Nic, my friend, tady letá letadlová loď, dívej se na ňu. Brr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 r
normálné. Tak já se jdu zkovat tady do rohu, budu plakat tady. Číslo. Plak. Já jsem byl zaměstnaný, že jsem to nestihl odestihnout. Co si dělá? Teďka to byl straight, tak. Tam byl Black, to je fašismus. Flash! Of Fallen Angels. Tam byl. Mám teďka buklý zvuk, mě to nabítalo. He's pissed off! Není, Max, no zmizel, tak byl tak pistové, až toho zmizel. He's up here in nowhere. To je nejlepší. Prostě řekl, a fuck this, jako. A fuck this. Ten fal je ale dobrý. Já mám ty vůbec dvojité napětí té M4, protože ona když nabíjí, tak já prostě kdyby to mám dvojitý ten skup. Skar je overpowered. Ale hovno, Skar je perfektní. To má pravdu, Skar je OP. Je no, to je nejlepší tank. To nepotřebuješ ani flouto, to prostě jenom klikáš a vražíš, na co se podívat. Tak. Na ho dobré, ne? To vol skupuje každý hned, na který se podívat. Negatory, to je úplnej lež. On je zežral munice. Ano, ano, Tom na něho naběhne, on chce řezat a dám mu jen vran, nechám podříznout sám sebe, to je fakt. A neviditelná kit chodí do prdele, tě zapiju. Co když měl head? No, tak to má v tom, v karnevalu, když máš ten karneval, mu tak má head fakt na hlavě. Ale hraješ na nekonečná, už to nebude. Že? Tak to květneme, ne teďka. Negatoristy, ne. 9 deseti. Teďka mě začalo právě bavit, jako. To je také killing floor, jak kdybyste musel zabít ty logo normálně vlny. To střílíš do podlahy. Přemek podlaha, jupi, Hordur doporučuje. Tak už víš proč. Ano. Už jsi zabít podlahu. Killing přemek. Člověk byl ten vtip kresený, že teď něco od podlahy, začali po něm házet receptář, jako tož. Ano, Martin to samozřejmě nepochopil, a proto jsi nesměl fakt killnu ty vole za toto. Když to nebylo funny.
No fuck you, what the hell. Striku, co máš pro mě toho palu? Striku. What, what? Co máš pro mě toho palu? Co mám první? Co máš kromě toho palu? Máš někdo hluchý, you know? Hluší než já, to je hluchý. Garnát, to je nějaký pivo nebo to. Skar hovno. Last wave, make it coconut. Není ještě máš derpe. No dobře, tak derpe bude. Vidí, 11 z 10 vždycky. Ach, to je fakt. 11 a už no jasně, ale proto tam píše 11 z 10, když to absolutně retardované. Tak jo. Jo, já budu mordur. Jo, da. Shut the fuck up, já ho zabiju. On je super tvory, no tak to nemám šancu od 2-2, protože on má jako ten support a to je jako... We're fucked. To open ser. The door, Danke, děkuji tomu. Ještě tady jsou 3 monstra, to nás strašně ohrožuje. Ach, 3 monstra, 1, 2, 10. Very well. Very well. Kde je ten trader zasraný? Já tady hlavu, tady byste trader. Dole v podzemí. What the fuck, tady podzemí, náš tak Wolfsteinový, to je nádhera. Tome, get the fuck out of here, děkuji. Už tam mě drží vidět. Uvnitř za prozměnu, ne venku, ale uvnitř, jako to je ještě horší. Já si nemůžu nic koupit, to mi víš, že tam je. Já vím. Ach, děkuji. Ach, chceš prachy, Wolfe? Ne, chci jít, který Tome, nedělej to, ser na to. Děkuji. Tak, here you go, thanks. Fully auto copy. But will it pilot, that is the question. To nikdy neodbuildujeme. To je špatné. Wolf je střední ročitko na myši, střední. Aha. I'm building this code. Děkuji, že vám tohle trvalo. I'm solving this. Oh, don't you kill yourself, my friend, děkuji. No, epic. Kolik máš žltu? 10. Ne, 100 pro mě, tam je 0 ještě navíc. Valkyrie promo. Vod, jaký Valkyrie promo? Jaký promo itemy to má, nebo co má promo itemy? My friend, you know, velký koksakr, flashpoint. Jo, já jsem ti rozuměl, jaký si Valkyrie promo. Už zase prostě promo itemy jako. Já říkám, jaké promo itemy, ty bobo, však teďka jsem viděl ty bobo dva vydané nové, jako říkáš další. A já říkám Valkyrie, že to byla ta akce ty bobo na toho, ne, na ten tát. Slow motion, to je epický jako. Ano. Měli jsme si jiný nápad. Tam je ten flash? Je no. Don't say. Už není. Je tam další, ale. Tome, heal you yourself. Au. Dva! Help me up! Shoot him, kurva. No, no. Jak se napřela, padl na zem, to bylo dobrý. Vole, co tady křuplo, ty hňupé. No ano, se někde si jede zem čtyřkou, ty bok, je blbá nebo co? A Wolf se málem posral teďka, no. Tak čak víš, jak to rachutí, ona s tím vystřelit, už jako od DH, jo. Fuck you, zkus s tím vystřelit, zabiju tě vlastně ručně. Čel, jak jsem se lekl, to jsou idioti dneska, vždycky. Strašné, fakt piči. A pak mě rád... větší. To je jasné, ale jako... Taka, bumbe. Nevím, proč bych to pro koníček žil, tě chtěl dát na widespread, ale to nevadí. Bocha, máš málo killů. Když mám 140 killů, kurva, máte 300 killů, are you fucking joking me right now? Já mám 400 už. No, teďka umřeš, no. No tak ne, fuck you. Tak špatná hra. Ne, vidím, že nabíjíš, dur. Ano, že time reloading, to jsou epic. Výjimečně ho používám ke střílení, nevím, co se stalo. Asi jsi to posral. To mi se strejku v životě nestane. Právě, to bylo jedno. To byla one time chance. Rilo fucking dick, ding teda. Ta zpraň tam jako. Aha, já po to proti střílím full auto, no, typu, to jsem si říkal jako. Full cop. Ne, hold on, jestli kamera loading. Hold on, I'm fucking. Ano, hold on, no dobře, tak budem čekat tady, flashpoint na to je počká, pak až to tak si pak plať, prasne tím přes držku, omáchá si v tom ruce a posere se z toho. To zní fajn. Úplně, že člověk, jak rajská omáčka. Right in the cock. Right in the push, you know. Fucking Yankees.
Tady je kostlivec. Nepovídej, bol, pečo. Teď jsi Avsame. Avsame. Aves, ne, fuck you, nikdo mě nebude tady zavírat, jako já nesu žádný koblížek tady. Ty lížeš? Dílám se. Ne, don't. Fuck, když já nemám granáty, bullshitové. Po mně jde velký zombie, jeden kolo do prdele, otevřete dveře, nech umřu. Ano, Weldingu Z5. Ty vole, to je... Tak oši, kupme staré devítky, ne všetci, jako myslím na toho... Na to mě plus Joe, seriously. Potřebuji někdo peníze, mám 5000. Děkuji, vzal bych si tu, vzal bych si baret a ještě. Thank you. Tak my friend, řekni, kolik máš? Tady je combat shotgun, tady bylo celou dobu combat shotgun. No, to je debil. Když já si kupuju také... What the fuck, to mi kde jsi nabral tolik cashu. Kolik máš? 7900. Wow. My friend, bere ten cash, nebo to zmizí, ty vole. Zmizí, ty to je jedno teďka už. Není, ty logo, pak to můj spendnout za hety až do svarém hodu. Ano, můžeš spendnout za hety, no. Jdeme zase ven, ne? Negatory. Jo, jdem ven, bože, kaš na to, pojď. Počkej, ne. Až budeš něče, fuck you, vezber ten cash, já ho nechci. Pojď, prosím tě, nebo to... Ježiš, I'm gonna kill you, vezmi ten cash. Ty debilové. A on má ani už lef, díví, jak to na ně prd... Když se kla hra. Aha, ale přímo tady! Já jsem zavolnul ty dveře, kterých stojí. Ale ty dveří, pojďte hned! I'm gonna open the... Už! On do ně střílí. Mám obrazovku furt na něm, na tom blbovi. On přímo zírá na nás! Kde je? Ah, tady hned ty dveřích! Střílel jsem na něj obrazovku a pnul se. Ježiši! 16 heltů! You will survive, bitch. Stand still, idiot. Děkuji. I'm gonna reload my big L. Jde po něm. Jdem po něm. To máš hezký baret, Volpe. Děkuji. Já vím, že vypadám zbraně hezky. Kde je ten koksakr, píče? Ty tady mi... Tady ho máme, Tom se na něj dívá teďka. Já ho nevidím. A tady je, já jdu po něm. Pocen ty koksakr, tady máš raket shoot. Ano, v Z-time ustřelil raketu. Prásk. Tak jsi namířit v tom Z-time tu raketu. Čak jsem namířil a trefil jsem, odívej, jak se hýluje. No, trefil jsem LAV. Tome, šlupy. Když jsem od... Headshot, mám ho. Good shot, team, get ready for the next shit. Very well. Torpedo, bitch, look at me, I'm gonna shoot myself. Epic fail. Lord of the cock. Bazooka.